Zdravím všechny pařany, kteří si dívají na můj kanál, zdraví vás Vimlar a vítejte u další epizody ze hry Ori and the Blind Forest. To mě hrozně baví. Teď jenom co musíme udělat, tak vyšplhat zase nahoru, tam jsou expy koukám. Jo, tohle přesně udělám. Jo, tak jo. OK, takže jsme nahoře, teď tady rekindlem a tohle. Bude zajímavý, protože se tam musím nějak dostat a dělám asi tohle nejdřív. Tam ještě nejdu, ale tady by něco mohlo být. Hele, ability? Ne. Takže jenom XP. Dobře. Jaký keci? The haze of the mystery will deceive the minds of all, ok. To je moc hezký. Tady dolů asi budem taky moc někam spadnout, ale tu vůbec nevím kam. Dobře, půjdeme dál. Nebudeme to řešit. Půjdeme prostě dál. Tady jsme ještě nebyli, takže tady budou asi nový potvory. Lily of the Winds. Ne, tady nic. Ne, potvory jsou tady furt stejný. Au. Tak. Ale tady hoří něco. Wow. Tam je nahoru něco. Ne, tudy ne, ale tudy by to mohlo fungovat. Jenom musím odsud. Jo, hehe. Jo, tak tady už asi, tak tam už máme smůlu, tam ne. Tak půjdeme sem a uvidíme. Doufám, že najdeme nějakou mapu. Ježiš, ahoj. Dobrý. Tady máme nějaký XPky, jdeme do ně. Ještě nemáme ability point, ježišmarja, my jsme lami. Oh. Aha, if you want a way to light it up, dobře. Takže máme jít sem. OK. Dobrý. Ale umřel, to je správný. Jo, ale koukám, počítali s tím, že už tady budu mít triple jump. Protože se tam fakt těžko dostáváme. Co to je? Aha. Tam mám pocit, že by tady někdy něco mohlo být. Ale my tam, my vůbec nevidíme, ale. OK. Máme ability point a myslím si, že si ho dáme sem. Ne? Dobře, tak tady. Tak, podíváme se, i když budeme potřebovat na všechno, možná už, jo, tady už potřebujeme na všechno dva. Tohle to je co Ultra Defense, takže to je tři, ale Cinder Flame. Tohle to dáme, Ultra Bash, Damage. A Bashing Through Enemies. Ne, tam ne. A máme to. Soul Link je ready. Ale to nás moc nezajímá. Je žába. Nezá žábo.
Zabijem žábu. Uhu. To mi to obodlákovaný. Se mně moc nelíbí. Jo, ale tady už koukám, že ten triple skok jako takový je potřeba. Nebo taky prd. Dobře, tady tohle, že jo. Wow, nestihl jsem to. Tak. Tak se mi to líbí. Tak, tady máme použít glide. Že uděláme takhle. Ne, debile, nahoru, ne, dolů. Shift potřebuji používat. Jak na to nejsem zvyklý. Uf. Dobrý, ještě že mám ten save tady. Tak, šup. Hehe. To se naučíme. Ouf, nestihl jsem, půjdeme trošku takhle dál. Tak, ještě jsem šel sem, tyjo, koukám. Tady máme keystone. O? Co to je za modrou tu? Moment. Kde to jsme? Kde to jsme? Tady jsem nebyl předtím. Proč je to jiný? Jak to, že je to jiný? Jak to? Jak to, že je to jiný? OK. OK. Ne lost, to jsou prostě hajzlové. To není, že jsem ztracený. Jo, prostě mi to mění, sviňáci. Proč to mění? No jo, Co tady dolů? Jestli něco? Ne, tam nic není. Jo, tam dole je stromák. Dobře. To je ono. Možná nám ukáže cestu. Možná mě nezajímá, chci, aby nám ukázal cestu. Možná je nám úplně na nic. Dobře. Tady se něco změnilo někde zas.
Myslím, že tady. Teď tohle bude díra dolů. Nějak. Nope. Tak. Jo, my nevidíme ani. Ale blikalo to na téhle straně. Jo, aha. Dobře, zase jiný. Už tomu nerozumím. Vůbec. Tohle fakt jde mimo mě. Už je celkem solidně. Tak, XP. Tady asi bude zase glide, že jo? Aha. Tady si myslím. Jo. Dobrý nom. Takže tady nic není. Tady fakt jako nic není. No fakt, že ne. Tamhle. 100%. Cože? Myslím, 100%. Aha. Nemůžem použít souly, když jsou poblíž nepřátel. Tohle si nepamatuju. Ne. Tohle si vážně nepamatuju. Pro jistotu jsme si vyskočili ještě. Au. Dobrý, aha, tam se nedostanu, ale. Dobrý, tam to je taky mrtvý už, tak šup. Ty vado, už jsem myslel, že mě trefí. A moc nechyběl. Tak chvíli počkáme, tam nevím, jestli něco by mohlo být, ale uvidíme. Byly tady životy. Dobrý, tady by mě trefit neměl. On se tam sám zabil? Dobře, to tam do něj řežu. Nope. Tady nic, takže tady safe. Můžeme tady nahoru? Nope. Tady nahoru. Taky ne. A nestihl jsem vyskočit, to jsem idiot ovšem. Tam nahoru to taky nepůjde. To už vidíme. Tam se nedostanu. Ability tree. Něco novýho. Ještě.
Dobře, budeme moc asi šplhat neomezeně dlouho. To by bylo super. Prásk. You climb. Aha, takže my můžeme climbovat jak vysoko chceme, jo. Aha. Dobře. Tady se to zase změní. Aha. Tak. Dobrá. To je zajímavý. Je, on umře. Hihi. To je mi líto. No. Spíš ne. Tam nahoru nemůžem. Aha, tady se to změnilo. Co je tohle zač? Prásk. Hihi. To víš, že jo. Tak. Prásk. Jo, takže my teď umíme něco jako... Dělej, Viro. Ne. Aha, už to chápu. Při každém skoku, tak se to mění. Jo. Joj. Mě zabije blbá žába, ty vole, jako. Jo, při každém skoku. Prvním skoku. U ostatních se to se nepočítá. Výborně. Tímhle budu mít obrovský problém. Nope, žába. Houf. Tohle funguje jinak. Aha. Tyfo. To je ovšem velice zajímavý. A dost se mi to líbí. To je skoro takový puzzle. A možná nejenom skoro. Jo, tam se asi něco změnilo, to savenem. Hopneme tady dolů. Aha, kytka. To je blbý tam skákat, když to v podstatě jede. No ale musím. Tak. Nejsem si jistý. Aha. Jo. To by mě trošku vymlátilo. Naštěstí jsme to zvládli. Moc pěkně. Tak šup. No, byl jsem trošku rychlejší, než bych měl. Tak.
frask. Jo, pavoučka. Pff, zabít. Kill it with fire. Ne, stoj. Hodnej jary. Tak my se musíme dostat tady dolů. Ještě dva skoky. Takže to bude snad v pohodě. Můj ptáček. Aha. Já samozřejmě nevím, kudy to je. Jo, tady má být asi safe. Jo, tady je safe. Takže hop. Tak a nepočítali s tím, že já to budu tak umět. To mimochodem já teda taky ne, ale... Aha. Haha, to víte, že jo, já vám dám. Všecko najdu. Tada, energy cell. Nevím, jestli tam dole něco je, ale asi smrt, takže. Tyjo, ten triple skok je tak strašně velká pomoc, tyjo. Obrovitánská. Tohle je poslední shard. Takže bychom to tady měli někde už asi ukončit pomaličku. Jelej, vystřel. Umřem. Nevadí, to je fuk. Ale tady někde se to změnilo, že jo? Ale ne tady. Ani tady. Jsem se budeme muset vrátit v tom případě. Aha, tady je to zavřený. Budeme muset tudy. Zajímavá plošinovka prostě. Moc pěkná. Jo. Stačí říct, já tě tam naběhnu, to je v pohodě, to já jsem na to blbej dost. Tak si můžeš všimnout. Oh. To jsou taky ty? Já myslím, jestli ten blobík co padá. Ono ne. Ježiši. On to nebyl blobík, co padám. Přesně jsem do toho naběh, to aby to neměli tak těžký. Chou. Ty vado, hustý.
Tohle se mě líbí hrozně, hrozně moc prostě. Dobrý, počkáme, než to vymizíkuje, i když ono je to asi dost jedno. Co? Jo. Do prčic, už zase tady. Zapomínám na ukládání, ale vezmem to rychle. Nemá smysl, aby jsme něco moc extra zabíjeli. Prásk. Aha, on tam vlastně zanechává bordel, no to jsem úplně zapomněl. A tohle je prda. To je prda, to je dobrý, no. Tak, tady můžeme skylést. Tak, a jdem. Du. Mě se nechtělo čekat. To se přiznávám bez mučení. Dobrý, tady dvě žabičky, z toho jedna zemřela a druhá teprve zemře. To je kombíčko. Moc pěkný kombíčko. Se mě povedlo. Tak vylezem tady nahoru. Sypiš, že tam něco je, ale nedostanu se tam, protože je tam zábrana. Jo, a mě se to vlastně ani neukáže. Takže jdeme spodem. Takže chápu to dobře. Máme jako... No ještě, že máme ten triple skok. Tohle ale... Dobrá taktika. Ty vado, i ten malý vodáček mě trefil, sákryš. Výborně, máme tady posouvací se platformy. Moc krásný, s těma nemám dobrou zkušenost. Ne, no přesně to je ono. Tak jo, jsme nahoře, dostaneme se tam a savenem to. Tak, save. Boom. Myslím, že už bychom mohli být i celkem blízko, Vím, že to jsme celou dobu, tyjo, jak já to koukám. Tahle je zase ta karáva, ty vado. Dále, to bys měl být v pohodě. Šuf. Co to bylo? No, každopádně vím, že mě to zmlátilo. A ono to bouchá ještě jako bonus, jo. No tak to je ultra hnus. A tak aspoň to víme, že jo. Dobrá prda, no. Ty se s tím moc neprděli teda. Tak. Sejvneme to.
To jsem třeba nevěděl. Že to vlastně i odráží. Ty projektily, když se to takhle rosto, že to taky odlít někam do hajzlu. Tohle je co? To je ten pavouk. Může mi někdo říct, kde to jsem? Vůbec nevím, kde jsme. Vážně nula. To nevím. Já se jim to pro jistotu. To už bude ale podle mě. Wow. Aha. Že my je musíme zabít, jo. Dobrý, jeden zemřel. Houf. No ale jsme to, tam se nám to otevírá, na to prdím. Já si to jdu uložit. Halo. No, děkuju. Kendall, děkuji a my se jdeme podívat tady nahoru, protože to mě fakt zajímá. Jo, že budeme spíš skákat, jak na to koukám. Jo, ale nic tam nebylo. Teda, evidentně. Ještě to zkusíme ale tady. Jestli náhodou. A tady teda nic. Tak já prosím, ať už to máme. Ten... Ha? Wow, čtyři, máme čtyři. Jede to se mnou, jede to se mnou. Tak, X, že jo? Ne, shift, jo. Aha. Dobře, takže máme kuličku a musíme jít donést někam do hajzlu. Můžeme jí pokládat. Z toho mám teda obrovskou radost. No jo, jenomže já s ní tam nevyskočím. Takže já si to tady uložím. A myslím, že si to necháme na příště. Odneseme kuličku někam, kam patří. Moc krát vám děkuju, že jste zhlédli tuto epizodu. Doufám, že se vám líbila Orient the Blind Forest. Podívejte se do popisku videa, má tam odkaz na různé další věci, které by vás mohly zajímat. No a to bude, jak jsem říkal, už doopravdy všechno. Mějte se hezky, zdraví vás Vemlár a čau, čau!